Vítám tě u nového videa. Situace je taková, jaká je, ale my jsme se rozhodli, že pro vás chceme točit vlogy a chceme, abyste věděli, co se děje. A proto jsme dneska pro vás připravili takhle speciální video o tom, jak teď fungujeme na garáži, co se tady děje, na čem makáme, na čem nemůžeme makat, protože nemáme třeba díly. Nebudeme to protahovat, pojďme se pojít dovnitř. Ještě než si ukážem všechny auta, co tu jsou, od Víti, od Honzy, moje, Vojtovo a tak, tak se půjdeme pát za Rudkem, protože Rudka prodává svoji 46, tady tuhle. Ještě nikde neinzeroval nic, ale bude jí dávat teďka na bazoš, protože jezdí do práce a ta 46 zbytečně moc žere na daily, tak se rozhodl, že si koupí daily auto a já mám hrozně velkou radost, že je to Japonec. Sice to není zadokolka, ale i tak je to super, já jsem to auto v 18 strašně chtěl. Pojďme se na to kouknout. V tomhle videu si dneska prostě ukážem všechny auta, co máme rozdělané a tak, protože nemůžeme se moc pohybovat nikde jinde, tak aspoň budeme koukat na videa a budeme se snažit pro vás tvořit nějaký content. Tohle je Smiku, nový Civic. Kam se ztratil? Smiku! Co jsi to pořídil? To jsem chtěl od malička Civica, no. Šestkou generaci a... Hlavně já jsem říkal, že si potřeboval nějaké daily auto, které tolik nežere. Přesně tak. Takže Smik šel do 1.4. Ale myslím si, že měl parádní kup, protože jsou tady tyhle šílené převážky. Akorát... Počkej, já ti to ukážu schválně. Akorát ten kluk, co to měl před ním, to měl tak nastencované, že jezdil... Počkej, může to úplně to tu vidět? Tady, když to zabereš, tak ten kluk jezdil asi po 2 cm té pneumatiky, protože tyhle lemy, které jsme vzali od Katra, tak tam neměl a ty kola byly do brutálního Ačka, on jezdil úplně takhle. Rudy se rozhodl, že tady dá ty lemy a díky tomu tam teďka ty kola vypadají trošičku střízlivěji. Předek je docela ještě vysoký, ale bude se tam dávat jiný podvozek. Taky jsou tam pěkné límečky a tady je motor, já si myslím, že by Smik mohl něco k tomu říct, co Smiku? Je to 1.4, 66 kW. To je ten obyčejný motor, co se tam dával, jako do vteku jsem určitě nechtěl jít, že to má zbytečnou spotřebu to auto. A mi to stačí na to daily ježdění, no, takže... Řekni, co je tady udělané, jaká tam je změna. Tak předtím tam byla inačí sání, inačí klapka, je tam dané hlavně regulátor tlaku paliva, rampa palivová je tam daná, jako to je na designu dané, ne prostě na funkčnost. Prostě klasická sekačka ve stylu, ale ne si vidět skvělý. Já jsem vždycky, můj kámoš Jiří kdysi, když mi bylo 17-18, tak ho měl. Měl takové dvoubarevné, měl tam nádherné kola a hlavně měl dálkový start, já jsem to strašně chtěl vždycky. Takže já si myslím, že super, hlavně ty Civicy strašně spadly z ceny a jsou dost dostupné teďka. Takže za mě podle mě jako super varianta na to, aby se mohl pohybovat a měl nějakého Japonce. Vzadu je komplet stavitelná naprava. Ramena tam jsou. Stavitelný odklon na kolech jsou. Jak jste? A ještě co tu ten předešlý majitel udělal, tak je originál jak kdyby křidílko, ale on ho přizved tu na tom, takže to vypadá úplně jinak. A drsněji to auto vypadá, o hodně. Hlavně si vyřízl tady na plotru, že jo, tu samolepku Civic, takže když brzdíš, tak tady svítí Civic, což je úplně skvělé podle mě. A co mě mega baví, je to úplně obyčejný detail, ale zase to auto změnilo, a to je to, že mu svítí blinkry. Komplet, i tady ten boční vlastně, i předník. Tady to bude vypadat v noci úplně parádně, jak to pojede. No Smiku, než si půjdeme pojet na všechny auta tady, co to máme rozdělané, tak bychom mohli projet, ne?
Ještě jsme v tom pořádně ani nejeli. Já si myslím ale, že budeš muset časem udělat odstřídění toho filtru, ne? Ta atmosféra to bude trpět. Už mám aj vymyšlené, jak se to udělá, takže. To už jsou drobnosti na takové malky. Aby to nebylo jak na Zetku, víš? Že prostě to Zetko prostě přestalo je, když sosalo horký vzduch. Ale každopádně to budeš hrát podle mě tak třetinu toho, co bávko, ne? Už jenom jak jsme měli prostě od toho majitele předešlého domů s tím, tak už na tom šlo pocítit, že to žere o půlku, možná o tři čtvrtě míň jak ten bavorák, takže s tím určitě budu spokojený každopádně. Tak půjdeme se projet. Každopádně pokud se teďka divíš a ptáš, proč máme ty roušky, je to kvůli situaci, která je teďka v celém světě, není to jenom u nás. A my jsme se rozhodli, naše švadleny, se kterými spolupracujeme, nám vyrobili vlastní roušky, máme tady vlastní tkaný štítek a ty roušky nechceme na nich vydělávat, jako to dělají někteří i influenci, nějaké firmy, nevím, to je jedno, nechci nikoho jmenovat. A my jsme se rozhodli, že z peněz, co máme ušetřené na sezonu, tak jsme je vzali, vyrobili jsme tyhle roušky a na e-shopu je budeme, nebo jsme je prodávali, uvidíme podle toho, jak to video vyjde, za 1 korunu plus poštovné, protože chceme, aby se ty roušky nosili, protože to není sranda, je to vážná věc. Chceme tím aspoň trošičku pomoct té situaci, která je, protože ty roušky jsou nedostupné, podle mě díky tomu na to spousta lidí kašle. Já jsem potkal v městě spoustu lidí, kteří neměli roušku, bylo jim to úplně jedno. A co mě úplně šokovalo, tak jsem šel do supermarketu, prodavačky neměly roušky, ve skladu neměli ani rukavice, nic prostě. Podle mě to není úplně správné, vzhledem tomu, že to není teďka o jedinci, ale je to o celé republice, o celém světě. Tak jak se budeme všichni chovat, tak prostě podle toho se to všechno zařídí. Noste roušky, preventivně si mýjte často ruce a věnujte se hygieně, protože to je to nejmenší, co pro to můžete udělat. Nikomu z nás to nějak neuškodí, je to prostě jenom o tom na to myslet a hlídat si to. Takže pojďme se už konečně projet, já už se na to sakra zvědavý. Jako co nejvíc samozřejmě zvedá hodnotu tohoto auta je moje rádio ze Skylinea, že jo, nebudem si nic nalhávat. A co mě úplně nejvíc baví na tomhle autě, je to, že tady jsou švihadla na okna, ale střešní okna na elektřinu. Yes. Tak jedem. Jedem teďka za Tomášem do Zebry, což je restaurace tady vedle nás. A protože Tomáš nemůže samozřejmě vařit jako normálně, tak udělal rozvoz. To se nám bude fajn točit. To drže. A udělal rozvoz a nemá ještě roušku. My už máme první prototyp dneska, takže jsem se rozhodl, že ho dám jemu. Smyku, bych chtěl říct, že to vůbec nedře ty kola. To zas bude, Tomáš zas zhejtuje, či jsme to přijeli. Počkej, stoj. Musíš tam dát větší ačka, Smyku, jsou tam malé. Stejo. Ale pěkně tam zalíze. Hoj. Hoj. Čau. Já si radši vrní. Kde je autobus? Ty jo, moc děkuji. Dobré to je, ne? Jak to leží? Kámo, frér, když to měl, tak tam jistě ty centimetr a půl gumy, no 2 cm gumy, on to měl takhle do Aček, kámo. To se tam dá, rudy ty levy. A to mi stavili to napravo všechno, jakože je to husté. To je tady zákon schválnosti v Zebře. Vždycky, když přijedem, tak tady začne jezdit úplně víc aut a za celý den tady projedou normálně dvě. Standardně. Tady, standardně. Byl nějaký Ital. A co vy, jak zvládáte, dobré? Jo, dobrý, hrajem PlayStation. Jo. Fajn, jo. Jinak Tomáš dělá v Zebře nejlepší smažáky. Jede vám vždycky storička, že chodím tady na smažáky, tak to máš dělat nejlepší smažené syry. Dvojte. Ten skary jsou vyloženě skvělá věc na daily. Rudko, dobré daily auto si skoupil. To je místo radia? Jo? Já, to jsem nevěděl. Tak aspoň, že už to vím. To se poladí ten podvozek a bude to dobré. Hlavně cením tady do Mokuna. Jak to zve ta sekačka. To zní jak stíhačka, když startuje.
díky za svezení, Rudy. Takhle prokletě nízko už jsem dlouho nejel. Ne, ale máš to pěkné. Hlavně ten motor vypadá, že je v dobrém stavu. A všechno funguje, jak má. Ještě jsme zapomněli říct, že tady je i shortship v Ludiany. A hlavně sedačky nejsou nějak osezené, nic, prostě je to husté. Kolik to má najete vůbec? 106? No. 4x? Ne, tak je to dovezené z Německa, takže... A byla serviska vlastně do 2014, že? Jo. Což je husté. Jo, jako... Já jsem ani netušil, že ty servíky jsou už tak levné. Prostě já jsem se dělal třeba v Polsku a tam to koupíš za 10-11 tisíc korun, což je úplně mazec. Otázka v jakém to je stavu samozřejmě. Určitě to nebude v takovém stavu, jako má Rudy. Prostě dá se to sehnat, no. My teďka pojďme na garáž a páme se na to, co nám tady stojí, na čem makáme a co se nám zbrzdilo kvůli tomu, co se děje teďka ve světě. Jdem na to. Mezi tím, co si Dudka naveze Civica dovnitř, tak se pojďme teďka podívat, na čem tady makáme a co tady děláme, ať máš přehled. Jako první tady v rohu stojí Bavorák od Michala Reicherta. Koupil si ho Víťa od něho a je to holá kastle. Není tam vlastně nic. Je to na napravách. Je to prostě úplně holé, ale když si teda Víťa dokupí, bude to vypadat parádně a hlavně to bude fungovat. Je tam skvěle udělaný rám, já nevím, jestli se tady vlezeš Jiříku za mnou. Je tam skvěle udělaný rám. Myslím si, že kvůli tomu to hlavně Víťa bral. A ta kastle je trošičku dobita, ale všechno je to jenom o tom, aby se na tom zamakalo. Takže Víťa tady má samozřejmě dost práce, ale má podle mě dobrý základ. Pojďme se páště ze zadu, tam vlastně na tom autě není celý zadek. Zadek je připravený tak, že tady vlastně uděláš konstrukci a na ní přiděláš narazníky, aby to úplně maximálně odlehčil. Jsem zvědavý, to Víťa udělá. Víťa má vlastně teďka 36 Studzej Z a teďka ji ladí, chystá na sezonu. Chtěl by letos, no co mi říkal naposled, tak bych chtěl jezdit teďka s tou 36 a na tamhle pomalu začít makat a časem potom, až tohle dá dokupit, tak bych chtěl tu Jay-Z narvat do tohohle. Takže potom to bude šílená bestie. Jako další tady máme Honzovu 36, která tady spinka a čeká na to. Sakra. Já podám ty klíčky, ale vždycky ty klíčky je hrozně jednoduše najít. Honzovi klíčky nepřehlídneš, kámo. Já vám chci hlavně ukázat jednu takovou speciální věc. A to je ta, že pojď tady za mnou, Jiříku. Je tady málo místa, je tady hodně aut. Honza má takovou speciální úpravu sedačky. Můžeš to natočit, Jiříku, ať to všichni vidí. Žádnou sedačku tam nemá, protože on o tom teda ještě neví, doufám, že se na tohle video dívá a vidí to. Ale já jsem tu sedačku prostě potřeboval a ta sedačka byla moje, tak jsem si ji prostě musel vzít. Takže musím jak Honzovi vyřešit sedačku, ať můžeme točit videa, hlavně musí Honza přijet. Ať můžeme točit video, musíme si najít nějaký čas, ať můžeme točit video. Takže Honzova 36 tady zatím čeká, až bude moc točit video. Jako další tady máme Street Fightera. Možná si sledoval moje storyčka, kde jsem dával, že mi přišel takový menší šneček a měl jsem ho tam v kanceláři schovaného a čekal na to, až ho někam umístíme. No a ten šneček se právě teď nachází tady pod tohle kapotou. Natočili jsme vám o tom video, dvě, dost dlouhé. Popisujeme tam to, jak to tam toho šneka stavíme, jak se to auto ladí a jak to funguje. Máme s tím takové dost velké plány a to ty, že vlastně budeme točit o tom víc videí a budeme pořád přidávat na tlaku toho turba a zkusíme, kolik vydrží sériový motor. Doufám, že vydrží dlouho, ale nikdo neví. Vyměnil se tam jenom olej a nechal se úplně sériový motor. Každopádně, protože je to Street Fighter, tak už zažil pár fightů. Je tady už dojebaná kapota. Svatě nebude mít radost, ale podřeli jsme kola, bohužel. Tady blatník to taky schytal, protože je to fakt nízko. Prostě takové šrámy z boje, no. Ten zadek je relativně v klidu. Tady už to dostalo, nárazník je trošku prasklý. Ale přece jenom je to auto, s autem se má jezdit. Navíc tohle je Street Fighter, takže s tímhle se musí fajtovat. Máme tady zatím provizorně natažený jenom ukazatel tlaku turba. Nebudu vám říkat, kolik to turbo teď tlačí. Všecko si to nechám na to video. Je to šílené to auto, fakt to úplně změnilo brutálně. Jsou tam 18 kola. A i přesto to jede fakt skvěle, takže všechno se dozvíte. Bylo s tím dost průseru, myslím, že ten motor je úplně hin, ale vydrželo to, je to v klidu a funguje to. Zatím. Jako další auto tady máme dodávku, do které budeme stavit Quadro Turbo. Je to 1.3, ne, dělám si srandu, je to dodávka mého otce, který si tady jenom zaparkoval tu dodávku. Jiříku, pojď, já ti ukážu, to je tajný projekt, kámo.
Jdu tady do prdele naházel ty lahváče. Tady se na garáži nepije, teda já nepiju, já nevím, kdo to tady naházel. Ale tohle je naše furt bokem labuť, ze kterou budu jezdit závody letos. Je to hloupý nápad a dělat to nebudem. Pokud ti napadá, co z tohle labutí můžem udělat, protože nás to nenapadá. Já jsem říkal, že bychom třeba vystavili tam nahoru na střechu, ale nevím, no. Každopádně nemáme kolotoč, nemáme ji na co upevnit, takže tady tak jako sedí a pase se. Jako já bych věděl, co bychom tam mohli dát. Dáme to na motokáru a budeme jezdit. Kámo, ona už ani trávu nechce žrát, jak už je přežraná. Ne? To, které nám tady chilluje, je 36, kterou možná znáš, protože je tady z Ostravska. A koupil si ji náš kamoš Vojta, který nám ji tady svěřil. Auto je v parádním stavu, je kompletně vyvařené. Je v parádním stavu. Vojto, na tohle. Měli bychom ty dveře namazat, ale na tom zapracujeme. Každopádně je v parádním stavu. Ten interiér je fakt jako mega zachovalý. Ten volant je mega strašný, ale na tom už pracujeme. A tohle je ruční brzda z benzínové pumpy. Taky není úplně top, ale všechno to chcem změnit. Proto ji tady Vojta dovez, protože jak můžeš vidět, už teď na ní jsou felony. Protože jsme se teďka začali hodně zabývat tím, že chceme dělat bodykity na auta. A Vojta nám svěřil svoji 36, aby jsme mu tam udělali bodykit. Takže na tom teďka makáme. Nic neděláme na nity, všechno děláme pěkně na ty závity do kastle a všechno na pořádek, tak aby se to dalo kdykoliv sundat, kdyby prasklo, opravit nebo tam vyměnit nový kus za kus. Takže snažíme se to dělat pořádně. Hlavně tyhle felony jsou na sedana, takže jsou rozdělené. Vypadá to parádně. I ta klika tu sedí všechno prostě tak, jak má. A hlavně Vojta si sehnal tyhle parádní kola, které k tomu autu skvěle ladí. My chceme ještě trošičku upravit to, že dáme ty kola víc do Ačka a trošičku vytáhneme. A ten lem pěkně zachází tady za tenhle lem toho lamina. Všecko je to v procesu, sezona se blíží, my to víme, ale mákáme na tom. Ještě potom tady bude vlastně ketečkové křídlo, které máme teďka schované, protože jsme ho ještě nepřidělávali. A vepředu je potom taky felon, který je samozřejmě menší, je tam rozšíření. Tak 2 cm, nic jako zavratného. Ale zase to tomu autu dá úplně jiný vibe, protože bude vypadat trošičku jinak. Mě vypíchnout je tahle maska z hydrografiky, která, já to nemyslím špatně, ale je podle mě dost nevkusná. Budem to stříkat do černa a je to decentní, pěkné. Hydrografika sama o sobě je hezká. Mně by se třeba líbily maskačové kola nebo tak, ale lepky na masku, úplně si tím nejsem jistý. Každopádně v téhle 36 je 2.8, která má 170 kW, je to poladěné. Má to parádní zvuk, nebudem tohle startovat bez Vojty, protože nemáme jeho svolení. A nebudu ho trávat s takovou blbostí. Určitě si o tomhle autě můžeme natočit video, pokud budeš chtít. Stačí napsat zase do komentářů pod tohle video. My se jdeme podívat na další auto. Jako další projekt, který máme rozpracovaný, je moje 36. Honza, když tu naposled byl, tak úplně říká: Lukáši, co to je? Říkám, co je, Honzo? Ty máš rok to auto a třikrát jsi změnil lak, seš normální? Říkám, no kámo, jsem? Já to auto mám prostě rád. No a teďka ho máme čerstvě nově nalakované. Tady vzadu jsou zpětky. Budeme vám o tom točit, nebo už máme natočený, už se stříhá. Speciální díl drift projektu, kde vám ukazujeme celý ten proces. Hlavně na to mám japonský bodykit, které jsou takové střechy, jak nárazníky, tak Prahy. A samozřejmě ducktail, který tam teďka nám namontovaný, ale budeme ho tam brzo dávat, protože na to teďka ještě nebyl čas. Takže ty nalakované věci mám schované zatím ve skladu. Každopádně by se třeba ptal, kde je Honzova originální sedačka. Tak ji mám tady. Takže vlastně jsem si vzal svoji sedačku a ještě jsem si vzal Honzovu sedačku. Abych ji tam měl, protože jsem tuhle sedačku, co byla tady, použil do 46. Takže Honzo, díky, že jsi mi půjčil tvou kovenou sedačku. Zachovalou a skvělou. Bože, co to tady je? Já si úplně nechci vědět, co to je. Jsi normální? Jinak co se týká estetiky, tak jsem ti řekl, co se týká motoru, tak už minulou sezonu se všichni ptali, hej, jak to, že to laky mu furt jezdí ta 36, to není možné, když ji furt šlape po krku. Já tomu říkám vždycky úplně jednoduchou... Co myslíš s novým motorem? Já tomu říkám úplně jednoduchou odpověď a to je ta, že ten motor je úplně sériový a udržuji ho v kondici. Není tam žádné sportovní sání, není tam nic upravené. Je to úplně sériový motor, o který se starám a měním v něm olej, o ničem jiném to není.
Takže proto mi ten motor tak funguje. Teďka tam budem měnit kompletně všechny těsnění, svíčky, všechny kapaliny v diferaku, v převodovce, v motoru. Takže jenom tomu autu dávám péči, nic jiného. O tom to je. A hlavně ty M50ky vydrží podle mě i vzkazu světa. To je něco jako Dankova 30, kámo. Ta vydrží taky úplně všechno. Jako další auto tady máme Katrovu 46. A ta tady teďka chvilku bude stát, protože Katr se rozhodl, že pojede s klukama do zahraničí. Já si nemyslím, že to byla úplně skvělá volba v tuhle dobu, ale oni chtěli, jeli za prací, takže to je jejich volba samozřejmě. Katr vlastně koupil to auto jako sériové, byla tam jenom spojka a tuším brzdy. Už má udělané ramena, má udělané odklony, udělal si tím pádem jako rejdy, protože ty ramena jsou vlastně kvůli rejdům, jsou větší. Co stihl, a je dost podstatné, tak je to, že už stihl vykuchat interiér, během pár dní vám vyjde video o tom, jak jsme to natáčeli. Kompletně to vykuchal, hlavně to auto celé odlehčil, o tom vám taky točí celé video, abyste věděli, kolik váží interiér ve 46. Já jsem se nečekal, že to je tolik, ale ten Katr každý plast, co vytahoval, tak vážil a nachystali jsme o tom video, takže teďka během pár dní vyjde a můžete se na něho podívat. Jinak Katr teda, jak říkám, vytahal kompletně celý interiér, dal si tady racy sportovní sedačky, volant, short shift a hlavně to auto celé vyrámoval. Koupil si nové profi rám z firmy a dal si ho vlastně do auta. Dal celou palubovku pryč, ještě si to vystužil ten rám mezi palubovkou a už to auto začíná skvěle fungovat. Mě v tom párkrát vezl. On Katr teďka jezdil, než odjel. Tak jezdil po různých závodech, takových těch slalomech a nezávodil na čas, ale spíš si to auto zkoušel. Takže už trošičku ví, jak se chová, ví, co tam má ještě doladit a doufám, že se brzo vrátí. Doladí to, doladíme ještě lak a všechny věci okolo a vrhneme se do sezóny naplno. Doufám, že ta sezona bude brzo, protože vypadá to, že se odsune o měsíc, dva, uvidíme, jak dlouho. Myslím, že to nás nezastaví, hlavně, že budeme moc jezdit. Další projekt, který tady máme rozpracovaný, a možná o něm ještě ani nevíš, je tahle S13, ve které je SR-ko, což znamená, že tam je stejný motor, jako je ve 14. Pokud všechno půjde tak, jak má, tak to bude šílený stroj. Máme tady Patrika, čau Paťo. Čau Luky. A Paťa vyvařuje nosník, protože byl vlastně docela dost dojebaný, takže se kompletně vyřezal pryč. Paťa to naplatoval, udělal to celé nové a jakmile se tohle dodělá, zkontrolujeme ještě ostatní části auta, po případě je popravíme a už to půjde na lak. Pěkně to zakonzervujeme všechno. Už jsme to vystříkávali, že? Všechny dutiny jsme vystříkávali. A teďka se dodělá tohle, zkontrolujeme to, zastříkáme to úplně komplet ještě jednou a už půjdeme na lak. Bude tam body kit, který máme teďka sundaný. Už ho na to máme ustavený, ale sundali jsme ho teďka, aby se s ním nic nestalo. Není tam tak divoký jako na Variorovi, ale bude to stát taky za to. Jenom vám prozradím, že tyhle dvě auta budou v sezóně jezdit spolu, protože jsme chtěli dvě třináctky, co budou jezdit společně. Akorát tato bude víc stok. Nebude tady hydra, bude tady jenom sedačka, volant a bude to víc takové jako daily auto. Takže uvidíme, co z toho vznikne. Jinak tenhle strašidelný intercooler, který je tak na 958 koní, je trošičku přepálený, ale já jsem to auto zkoušel, ještě když bylo pojízdné a bylo na kolech a úplně v pohodě, není tam žádné jako mega turbo díra. Hlavně je tam Nistun jednotka, takže se to bude dát i trošičku naladit. To vám taky natočíme, povezem to nejspíš do Polska za klukama a budeme to ladit tam, aby jsme to naladili bezpečně, ale tak, aby to skvěle fungovalo. Jinak jsme tady objednali teďka všechny nové stavitelné ramena, které snad nám přijdou, uvidíme, jak to bude, protože bohužel pošta a PPLka tady ty věci nefungují teďka úplně 100%. Ale čekáme na to každým dnem, jakmile to bude, dovaří se ty věci, nahodí se tam zpátky naprava, nahodí se tam všechny ramena a už to půjde na kola a začne se to chystat na lak. Takže pokud všechno půjde tak, jak má, tak bychom to mohli stihnout na sezonu. Možná pokud si sledoval vlastně moje storyčka, tak jsme, já nevím, to je měsíc zpátky, kdy jsme nahazovali s tím kitem, že? Mm-hmm. Jsi viděl, jak jsem vzal šroubovák a mlátil jsem do toho a z tohohle spadávali 2 cm široký kit, prostě komplet ze dveří.
Na střeše byl kit, všechno jsme to zloupali dolů, sundali, bylo toho obrovský kýbel. Třeba nechápem, jakoby, proč to bylo, protože třeba střecha je úplně dokonale rovna, ale byla plná kitu. Jo, dveře chápu, že tady někdo chtěl zavařit tu lištu a prostě podle mě to na mě natahoval kelňou ten kit, to nebylo možné. Mě to prostě bylo úplně všude komplet zakitované, vzadu to samé. A my se báli, že to zbijeme dolů a bude to prostě jako špatné, ale není to špatné, nechápem jako doteď, proč to někdo udělal, že tam dal jako 100 kilo kitu, úplně zbytečně, akorát nám přidal práci. Vzadu budeme dávat taky kompletně stavitelné ramena a přišel nám už i podvozek ISCčko, který jsme tam dali, je to driftová verze. Jak už jsem říkal, bude to spíš taková daily cara, ale bude se s tím dát driftovat, budu mít v ručce vlastně takový ten čudlík, tu aretaci, která vlastně zamezí tomu, aby si musel mačkat. Dáme tam lepší spojku, dáme tam volant, jednu sedačku a bude se s tím prostě lítat. Chtěl bych s tím jezdit i víc na daily. Ale bude se s tím dát i zajezdit závod samozřejmě. Bude to víc na skills, protože tam nebude hydrorukav, ale půjde to. Tahle 13 bude takřka stejný bodykit, jak jsem říkal, jako na Variorovi. Akorát tam nebude tak masivní rozšíření, budou tam felony, ale kapota i nárazníky budou vlastně úplně identické. Takže když tam budou stát vedle sebe, tak budou takřka stejné. Bude to vypadat skvěle, já se na to strašně moc těším. A hlavně se těším, až ty auta pojedou spolu dveře na dveře. To bude úplně sen. My jsme zkoušeli na Variora teďka dát ty dudkové kola, které má na tom Civicu. A zadky jsou jedenáctky. A my jsme museli na ty jedenáctky, jsme museli dát ještě 4 cm podložku. A s tou jedenáctkou kolem, to bylo tak, takže 4 cm podložka, 11 kolo a bylo to těsně k lemu. Takže nevím, co tam ze Svatěho vymyslíme z Rimshopu, ale bude to podle mě muset být obrovský hrnec, anebo ET tak minus 60. Pojďme se pát teďka ještě na moji 14, která už je takřka hotová celá. Je tam už daný rám. Mám odpojenou baterku, takže musím otevřít takhle. Je tam už daný rám, je tam daná i nová kapota, o které se pobavíme ve videu, které jsem pro vás natočil. Snažili jsme se teďka natočit co nejvíc videí, takže budeme teďka vydávat fakt co nejrychleji to půjde. Ať se nenudíte doma a můžete sledovat, co se tady děje, co jsme si přetočili a tak. Ukážem si, co tady mám zhruba teďka udělané. Je tady teda daný rám, mám už tady ustavený volant, koupil jsem si rádio, protože tady bylo špatné. Co jsme řešili, byla sedačka, protože ta konzole, která tam byla, byla strašně moc vysoko a já jsem seděl tak, že když jsem měl helmu, tak jsem se bouchal do stropnice a do boku rámu. Tak jsme to museli vyřešit. Bohužel jsme museli tu sedačku trošičku naklonit. Jo, ta sedačka je posazena takhle. Samozřejmě nemělo by to úplně být, měla by být co nejvíc narovnaná, ale v rámci toho, abych seděl dobře, nebouchal se helmou tady do toho rámu, tak jsme ji museli trošku naklonit a upravit kompletně celé konzole, převařit je celé. A v tuhle chvíli sedím vlastně úplně nejvíc, co to šlo, protože ten středový tunel je vlastně protáhlý až tady po tu sedačku, takže jsme ho museli trošičku upravit, aby jsme mohli tu konzoli snížit níž. Takže byl to boj, ale zvládli jsme to. A teďka musel jsem si dokonce vytáhnout i komplet ty polštáře z podsedaček, protože prostě nedalo se to, museli jsme jít fakt každý centimetr, co to šlo. Takže teďka, když si sednu, tak sedím pěkně zapadlý v té sedačce. Mám volant úplně krásně na středu těla, což je úplně dokonalé, protože všimni si, že kolikrát sedíš v autě a třeba máš ruce trošičku doprava, ani to nevnímáš. Ale mě to prostě hrozně vadilo, takže jsme tu sedačku ustavovali tak dlouho, dokud nešlo dát tak, abych byl dost blízko pedálům a aby jsme ji naklonili co nejvíc tam. Museli jsme upravit kousek sedačky kvůli hydře a jak říkám, byl to docela boj, ale vyhráli jsme ho. Už to prostě začíná být 100% připravené na sezonu. Já už se těším, až to pořádně otestujeme a vyjedem na trať někam. Pojďme se teďka podívat na Variora. Mě trošičku mezelo, že jsme vlastně v posledním díle, to byla osmička, že Jiříku? Ano. V osmičce jsme dali vlastně černobílé to video. A někteří z vás nadávali, že proč je celé černobílé, proč jsme neukázali hned barvu a tak. Bylo to kvůli tomu, že jsme to chtěli navázat k té druhé 13, aby to dávalo dohromady nějaký smysl. Nechtěli jsme nikoho naštvat, mrzelo nás to, ale zase potom spousta lidí psalo, že to vlastně vůbec nevadí, že to je super, že to takhle odtajňujeme po částech. Ale rozhodli jsme se, že v dalším dílu Variora už vám tu barvu ukážem a ukážu vám ji i teďka v tomhle videu. Takže pojďme se na to podívat. Tak tady je ta červeno-žluto-modro-zeleno-fialová, kterou jsme vám tak strašně tajili, ale ne, je to červená, Ferrari červená. Kdo se díval na to video, tak si mohl všimnout toho, že jsme tam dávali spoustu indicií, ať už v náhledovce, Rudka,
má v té nádobce na pistoli, má tu červenou barvu, potom na mobilu jsem tam měl vlastně kód té barvy, takže kdo byl trošku koumák, tak na to přišel a nemusel jakoby zbytečně psát komentáře, že jsme je naštvali, že je to celé černobílé a tak, takže chtěli jsme to dělat trošičku zajímavější, bohužel někteří to vzali tak, jak jsme nečekali, ale to je jedno, pojďme se podívat. V devítce Variora vám ukážem už, jak to nastrojujeme a tak, a ukážu vám i všechny novinky a všechny věci. Teďka se to projdeme tak zběžně. Motor máme teďka rozebraný, čekáme ještě na věci na turbo a budeme lakovat vlastně kryty toho motoru. Rudka už svařil bežbary, protože bez těch se to nedá. Takže přední bežbar už je hotový. Zamakali jsme i na zadní. Tedy už je taky udělaný kompletně. Je tam vlastně udělaný zvedací bod. Takže pěkně si to zvedneš za střed auta, vyměníš si pneumatiky, nahodíš to zpátky. Rudka dovnitř svařuje ještě takovou speciální konstrukci, kterou jsem měl v Zetku. A ta slouží k tomu, že na ně ukotvíš pásy. Protože v Zetku byl stejný problém, že když měl sportovní pásy, tak nebyly moc kde ukotvit. Takže si k tomu koupil jakoby takovou spěru, do které se ty pásy zadělalo. Tak to samé vlastně dělá tady. Takže tady bude konstrukce na pásy. Jak můžeš vidět, jsou tam i nové sedačky, je tam už udělaný interiér, je tam volant a pomaličku už to auto bude hotové. Dodělají se nějaké motorové části, dodělají se pár věcí okolo, vyberem ze Svaťou kola na Rimshopu, což bude podle mě oříšek, ale snad to nějak zvládnem, protože jak už jsem říkal, ty kola budou muset být sakra velké, nebudou mít sakra minusové ET, aby to vyšlo. A samozřejmě na Variora budeme taky řešit různé papírové výjimky pro to, aby tam mohly být ty laminátové části, které tam na tom jsou teďka. Jinak vyměnili jsme tam podvozek, ještě nás čeká kompletní repas ramen a všech tady těch věcí a budeme ready na sezonu. Já už se na to těším, až budou jezdit 2 13 společně, to bude úplně šílený hrot. Hlavně budou 2 stejné a když pojedou spolu, tak to bude vypadat šíleně. Budem si docela dost hrát s neonama, já jsem objednal spousty takových neonových sad. Uvidíme, kolik vydrží, ale doufujeme, že dost. Takže takhle nějak tady teďka všichni válčíme. Je to všechno divočejší, snažíme se, aby nás tady bylo co nejmíň. A makáme prostě na autech, aby se to úplně nezastavilo. A doufujeme, že se to všechno brzy uklidní. Budeme moc zase makat naplno, budeme moc schánět díly, budeme moc řešit všechny věci a bude všechno fungovat. Nezáleží to jenom na světové situaci nějaká, která teďka je, ale záleží to i na každém jednom z nás, takže určitě prosím tě, fakt dodržuj hygienu, myj si ruce, nos roušku a dávej si pozor, protože určitě jsi třeba viděl takovéto video, kde hoří ty sirky a vlastně jednu sirku vytáhneš a zpomalí to celý ten řetězec. Přesně proto si máš mít ty ruce, přesně proto máš mít tu roušku, aby se to celé zpomalilo, aby se to nerozšířilo natolik a aby se s tím dal bojovat, protože nemocnice a prostě všechny tyhle instituty nemají kapacitu na to, aby se tam nahrnuli 10 000 lidí. Mají kapacitu na to, aby byly určitou část a potom přišla další část. Kdyby se to rozšířilo hromadně jako v ostatních zemích, tak by to mohl být velký problém, nestíhali by s nemocnice a bylo by to mnohem horší ta situace. Pomaličku sádat pneumatiky na sezonu. Máme tady už nějaké, co jsme sehnali za super peníze, 15 úplně nové, takže jsme jich pár sehnali. Mám tady i nějaké semisliky na test, které by měly fungovat parádně, měla by to být tvrdá směs a mělo by to hodně vydržet. To uvidíme. Plus tady máme nějaké nové kola. Tyhle kola máme na to, na 14, no, na 13. Jsem na ně zvědavý, protože jsme tam zkoušeli jenom dávat tak, jak to bylo na zvedáku zvedle. A vypadalo to skvěle. Takže už se těším, že tam nahodím. No a tady vzadu, tak tady už si stáváme gumy kompletně na sezonu. Vlastně je to plné ten zadek a celá tady tohle. Půjdeš tady se mnou, Jiříku? To je komplet celé tady tohle místo, už je plné gum. Sbíráme tady gumy na sezonu, je tady od 15 po 18. Máme to vlastně celá garáž, takže různě svážíme z pneuservisu a tak. Třeba pokud ty máš nějaké pneumatiky od 15 do 18 a máš nějaký dobrý vzorek ještě, co už ti je k ničemu, klidně napiš a můžeme se nějak domluvit. Jsme rádi za každé gumy, protože je nás hodně a gumy vždycky málo. Takže dávejte na sebe pozor, uvidíme se určitě u dalšího videa nebo na streamu
a doufám, že už brzy začne sezona v plném proudu, všechno se uklidní a my se uvidíme na závodech. Takže mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau.